Ahoj děti, dneska, i když se nemůžeme scházet ve škole, tak to neznamená, že nemůžeme cestovat. Aspoň v myšlenkách nebo v představách. A dneska se vypravíme děti společně a díky Slabikáři a díky článku ve Slabikáři, který najdete na stránce 92, což je 9 desítek a 2 jednotky, tak se vypravíme až k moři. No, ale nejdřív o tom moři si vyprávěl Tomáš. A s kým to hnedka poznáte? Já vám přečtu, pak budete číst a vyhledávat vy. Tak poslouchejte. Moře. Táto, jaké je moře? Moře je veliké. Moře je široké. Moře je hluboké. Moře to je samá voda, samá slaná voda. Řeky slané nejsou, ale moře ano. Na pláži moře šumí. Na pláži se lidé koupají a opalují. Jak to víš, táto? Ty jsi tam byl? Ano, Tome, byli jsme u moře s maminkou. Spali jsme ve stanu a plavali jsme v moři. A nebáli jste se žraloků? Dávali jsme si pozor, ale žraloci tam nebyli. A velryby tam byly? Velryby tam taky nebyly. Velryby žijí daleko od břehu, ale byli tam rybáři, lovili ryby. To se mi líbilo. Táto, pojedeme k moři. A nebudeš se bát žraloků? Když budu s tebou, tak já se bát nebudu. Přeplavu moře a budu mořeplavec. Děti, kdo z vás byl u moře? A komu se to u moře líbilo? A co se vám líbilo nejvíc? My jsme se dočetli, že moře je slané. Ale jak se ta sůl vůbec do moře dostala? Já jsem vám včera poslala pohádku, kterou jste si měli pustit, o tom, proč je moře slané. A vy jste se také měli zamyslet a vymyslet si svůj příběh, proč je moře slané, anebo někdo z vás to třeba ví. A dneska bychom si to měli říct všichni. Proč je moře slané? Moře je slané proto, děti, že voda narušuje povrch skal, povrch kamenů. Ty kameny se nacházejí na břehu a jak tam ty vlny šplouchají a taky někdy bouří a narážejí, tak vlastně způsobují, že ty skály, ty kameny rozrušují. Totéž se děje i na dně mořském, protože i tam jsou skály a i tam jsou kameny. A díky té vodě ty kameny se rozrušují a zvětrávají a uvolňují se z nich různé látky. A mezi těmi látkami je i sůl. Představte si, že v moři, v takových průrvách, jsou takové jakoby tunýlky a odtamtud jde, stále fouká teplý vzduch. A tam, kde je teplo, tak tam se daleko rychleji ty horniny a ty kameny rozrušují a tam se daleko více uvolňují ty látky. A mezi těmi látkami je také chlorid sodný, což je, my známe chlorid sodný v kuchyni jako kuchyňskou sůl. Ale představte si, děti, že se to děje i díky sopkám. Sopkám, které mohou soptit, vybuchnout i na dně mořském. Ale představte si, že i trošku soli přináší do moře řeky. Jo, že voda v řekách není slaná? Ano,
není tak slaná jako v moři. To teda není. Ale díky tomu, že svítí slunce a tam vlastně, kde největší je teplo, tak tam je nejvíc moře slané. Takže na polech tam to moře tak slané není. Ale okolo rovníku, v té oblasti rovníkové půlce ty země, kde nejvíc svítí slunce, tak tam slané je. A tam také, když je velké teplo, tak se tam také ta voda vypařuje. A když se voda vypařuje, tak stoupá vzhůru a tvoří se z ní mraky. Ve výšině je, tam je daleko víc chladněji, vítr je zanese až nad břeh, tam začne pršet a padá voda dolů. A ta voda, která padá dolů, tak může být i vypařená z toho moře a obsahuje tu sůl. Ale u nás to není tak hodně ty řeky slané, protože oni s tou solí, tam jsou ještě další látky a ty další látky spotřebovávají také živočichové, kteří žijí v těch našich, říkáme, sladkých vodách. Ale přesto trošku té soli v té řece zůstane a připlouvá zpátky do toho moře. A ty řeky, jenom tak pro zajímavost, jsou asi tak 20krát méně slané, nežli je moře. My také víme, že Mrtvé moře je tak slané, že tam ani nic nežije, ale Mrtvé moře, děti, je vlastně jezero. Ale říkáme Mrtvé moře. No a to by bylo asi k tomu všechno. Tak už víme, proč je moře slané. No a my se teďka podíváme zpátky na náš článek. Vy si ho přečtete a pak už budete pracovat zase se mnou. Děti, vyhledejte si druhou větu, přečtěte si ji nahlas a zjistíte, jaké je to moře. Když si ji přečtete, zkuste říct, jaké je to moře, nahlas. Řekněte si to sami, bez toho, aniž byste to potom tu větu přečetli. Dobře. Nyní vytvořte slova opačného významu ke slovu veliké, ke slovu široké a ke slovu hluboké. Nyní, děti, se podívej do textu a vyhledej alespoň jednu otázku. A tu otázku přečti. A když se na něco tážu, když se ptám, tak ty víš, jak to máš přečíst. Opravdu se zeptej. Alespoň jednu větu přečti tak, že se zeptáš. Jak jsi poznal větu, kterou se někdo na něco ptá? Co je na konci té věty? Ano, je tam otazník, protože se na něco tážu. Dobře, a nyní zkus vytvořit teďka ty zkus se na něco zeptat mě. A zeptej se mě, jestli jsem já byla u moře. Utvoř větu, kdy se mě ptáš a přímo se mě zeptej, jestli jsem já byla u moře. Ano, děti, já jsem u moře byla a moc se mi tam líbilo. Hlavně to šplouvání vody. Připadá mně to, jako kdyby moře bylo velké srdce tady té naší krásné země. Teďka dávej pozor. Ve slově velryba a mořeplavec se ukrývají dvě slova. Dokážeš najít, jaká
Tak jdeme na slovo velryba. Která dvě slova se schovávají ve slově velryba? Ano, je to ryba a velká, velká ryba. Děti, a je velryba opravdu ryba? Kdo řekl, že ne, tak řekl správně. Kdo řekl, že ano, tak se mu nedivím. Ale musím vás opravit, není to ryba, je to savec. Savec proto, že rodí živá mláďata a že to mládě velryby se živí mateřským mlékem. Takže velryba je savec. A co slovo mořeplavec? Jaká dvě slova se tam schovávají? Z jakých dvou slov je to jedno slovo utvořené? Která dvě slova se tam spojila? Ano, je to slovo moře a slovo plavec. Tak jo, to se vám povedlo dobře. Teďka rozhodni, zda je to pravda. Co se dělá na pláži? Po pláži jezdí auta. Na pláži se lidé opalují. Kde spala maminka s tátou? Tak teď si vyzkoušíme, co si zapamatoval. Maminka s tátou spali ve stanu. Nebo maminka s tátou spali v hotelu. Co je pravda? Tatínkovi se u moře líbilo, když pozoroval parníky a lodě. Tatínkovi se u moře líbilo, když rybáři lovili ryby. Co je pravda? Jestliže náhodou nevíš, musíš se podívat zpátky do článku a znova si ho přečíst a vyhledat si tam odpovědi na mé otázky. A teďka si zahrajeme takovou hru. Bude to sahaná na nos. Sáhneš si na nos, když to bude pravda. Já ti budu říkat jednotlivá slova a když ty uslyšíš slovo, které znamená, že někdo něco dělá nebo dělal nebo bude dělat, tak si sáhneš na ten nos. Připrav se. Tak říkám. Plave. Mořeplavec. To ne, to je osoba. Plavky. Na nic si nemákáme, protože plavky to je věc. Spaly. Ano, mohu si pomoci. Zeptám se, co dělali? Spaly. Co dělali? Spali. Spali. Šumí. Co dělá? Šumí. Moře. Moře. To je jako věc, to je mnoho vody. Hluboké. To mě odpovídá, jaké to je, ale ne, co dělá. Opalují. Ano, co dělají? Opalují. Koupají. Co dělají? Koupají. Dobře, děti, dobře jste si s tím poradili.
A teď poslední úkol. Děti, z kolika slabik se skládá slovo mořeplavec? Mořeplavec. Kdo odpověděl ze čtyřech, odpověděl správně. Z kolika hlásek nebo písmen se skládá slovo mořeplavec? Tak pojďte, spočítáme. M, O, Ř, E, P, L, A, V, E, C. Přesně z 10 písmen a mo he pla vec ze 4 slabik. No a to je pro dnešek všechno. Takže mějte se moc hezky a klidně se můžete s mamkou a s taťkou podívat na obrázky moře, buď na fotografii, kde jste byli, a nebo na moře, které si najdete na internetu. Mějte se moc hezky a ahoj!